Dobrý večer, dámy a pánové. My jsme letos chtěli potvrdit to, co jsme začali loni. To znamená vám tradičně představit jednu z našich knih. My se snažíme každý rok vydávat aspoň jednu knihu česky. A chceme jí dávat tak trošku jako dárek Vánocům. A letos jsme ve spolupráci s BNP vydali tuto knížku. Jmenuje se Teorie obrazu v raném křesťanství. A jedná se o velmi specifický text. První polovina té knihy je totiž povídání o tom, jak se pracuje s vizuální kulturou a obrazy v raném středověku a hlavně v tom prvotním křesťanství. Tedy zda je nebo ne dovoleno vůbec znázorňovat Boha. A v případě, že ano a to ano zvítězí, co přesně to znamená? Jaké jsou parametry, jaká jsou pravidla k tomu, aby se Bůh znázorňoval? No a potom tady máme tu druhou část té knihy, která je podle mého nádherná, protože se jedná o výběr textů církevních myslitelů, takzvaných otců, kteří přemýšlí nad tím, zda ano či ne obrazy a jak obrazy používat. Vypráví nám příběhy toho, co obrazy dělají, popisují jejich moc, jejich zázraky a vlastně proč mají obrazy význam. Na té druhé části je krásné nejenom to, že tady máme vlastně z první ruky a poprvé v češtině, ale nejenom v češtině, výběr takovýchto textů. Co je na té knize výjimečné, je kvalita těch textů. Protože to člověk může číst skoro jako romány nebo poezii. To znamená, že je to vlastně krásná literatura, která vznikla mimochodem díky originálním překladům našich kolegů z Ústavu klasických studií. Tedy mimochodem jde o spolupráci mezioborovou. Jako kdyby to nebylo málo, tak ta kniha je krásná jako předmět. Obálka, která září červenou, ale i grafický design interiéru, kde jsou všechny možné krásné ilustrace. To všechno ale bych řekl bledne oproti tomu, jak vypadají jednotlivé přeložené texty. Řecký nebo latinský originál se vždy potkává s českým textem a grafický design, který doprovází všechny tyto texty, je originální kreací Anny Kelblové, která se rozhodla inspirovat řeckými středověkými rukopisy a vytvořit úplně jinou verzi jejich dekorativní síly ad hoc pro nás tady česky. Tedy my vám tuto knihu chceme popřát vše nejlepší k Vánocům, hodně radosti a hrozně se těšíme na to, že se příští rok budeme moct potkat znovu opravdu osobně.